době, kdy v Praze 17. listopadu 1989 vrcholila demonstrace, v jednotlivých okresech Československa čekali desítky estébáků a předsedů okresních národních výborů na jediné slovo – Norbert. Říká vám něco ta akce Norbert? No já myslím, že ta akce Norbert byla nasměrovaná na to, aby byli nepohodlní lidi, kteří byli označeni za teda přední opory opozice, aby byli internovaní do těch koncentračních táborů. Říká vám něco akce Norbert? Neříká vůbec nic. Norbert ne. A chce Norbert, tak to opravdu chcem už pamětník, ale Norbert to byl, si pamatuju, dostihovej kůň. Akce Norbert? Norbert by, bohužel neříká Norbert, by vypadalo, že to je něco s nějakým lovem. Norbert? Bohužel nevím. Slyšel jsem to. Bohužel. Nevím nic. Nic. To nechce to. Po zkušenostech února 1948, kdy se velkému počtu lidí podařilo uniknout zatčení díky nepřesnostem v policejních evidencích, navrhuje trojice vysokých důstojníků STB založení zcela nové evidence, registru nepřátelských osob, rozdělených do 4 kategorií podle nebezpečnosti. Tento akt zrodil po roce 1968 akci Norbert. Každý stát vede evidenci sobě nepřátelských osob a stanovuje si způsoby zacházení s nimi v případech zvláštních situací. V demokratických státech jsou v evidencích mezinárodní teroristé, pašeráci drog a jiní nebezpeční zločinci. V Československu byli do konce listopadu 1989 mezi zločince zahrnováni i lidé, jejichž jediným proviněním bylo, že jejich dědeček vlastnil třeba továrnu nebo statek. Systém zařazování osob do kategorií nepřátelských osob probíhal na úrovni okresu a byl opravdu třídní. Vzorem se stal Sovětský svaz, jak ukazuje jeden z estébáckých instruktážních filmů. Ve filtračním bodu byly podezřelé osoby podrobeny výslechu. Pokud se nepodařilo zadržené spolehlivě identifikovat, nebo zůstávaly nejasnosti o jejich činnosti, případně se při výslechu objevily další podezřelé okolnosti, byly předávány do filtračních táborů. Filtrační činnost nemusí probíhat jen ve válečných podmínkách. Nutnost provádět filtraci osob může vyvstat i při řešení mimořádných vnitrostátních událostí, jak o tom svědčí vývoj v Polsku po 13. prosinci 1981 a úloha armády při jejich řešení. Osudy lidí v Československu neměly v rukou jen všeobecně obávaní zločinci ze státní bezpečnosti, ale i komunisté ve státním aparátu. Příkaz k zajištění osoby v akci Norbert podepisovali předsedové okresních národních výborů. Zatykač měl podobu povolávacího rozkazu k nástupu plnění pracovních povinností. V praxi to mohlo znamenat zatčení na ulici a převezení do zaměstnání v internaci. Jednu z možných podob koncentračního tábora nabízí staveniště úpravny vod v obci Švařec u Brna. Torza strážních systémů nenechávají na pochybách, že ve Švařci by se vězeň při vzpouře nebo při útěku setkal se stejným osudem, jaký známe u nešťastníků, kteří se pokusili oprchnout z bolševických lágrů. O zacházení s lidmi uvnitř tábora si nelze dělat iluze. Co byste dělal, kdyby před 4 lety zazvonili u vás večer estébáci a oznámili vám, že tam patříte do toho koncentráku také vy? Já bych radši vyskočil z okna, než bych se nechal zatknout. Za žádnou cenu bych se nenechal zatknout. Co byste dělala, když by vám ještě před 4 roky, třeba touto dobou, zazvonili estébáci večer u bytu a oznámili vám, že jste zatčená a musíte do koncentračního tábora? Já to nevím. To opravdu si nevím představit.
Nevím, co bych dělal. No asi bych se musel, teda byl bych nespokojený, ale nevím, co bych dělal. Jste zatčena a musíte do koncentračního tábora. Co byste v té chvíli dělala? No, protože jsem měla v rodině zkušenost a sama jsem osobně taky měla tuto zkušenost. No tak co bych dělala? No nemohla bych dělat v té době bohužel nic. Četl jsem to, vím, co to znamenalo, asi bych se bál hodně. Co byste dělal, kdyby vám večer, bylo to možné ještě před 4 lety, zazvonili jste báci u bytu a řekli, že jste zatčena, musíte do koncentráku? Bylo by to velice nepříjemné. Bylo by to špatný. Asi bych se třás. Estébácký instruktážní film naznačuje zhovadilost manipulací s lidmi v koncentračním táboře. Soudruzi, svolal jsem vás, protože potřebuji, abyste převzali nové případy z filtračního bodu Borek. Kapitán Kolář posílá skupinu 8 lidí. Seznamte se s jejich materiály a vyžádejte si potřebné informace. Vyšetřováním těchto civilistů pověřuji kapitána Blaška. Malost. 24. listopadu 1989 se soudruzi sjeli na své poslední zasedání Jakešovského ústředního výboru KSČ. U dveří je vítal slib milic. Ministr národní obrany snad ještě přemýšlel o tancích a letadlech nasazených proti 100 000 demonstrantů. Vedoucí tajemníci KSČ v okresech spolu s předsedy ONV čekali stále na zatelefonování hesla Norbert. Telefonní linky však zůstaly hluché. Soudruzi, to je pro dnešek všechno. A nemělo by se to opakovat? Jo, prdele.